Kamil Papoušek vybojoval vítězství s Klisnou Izabelou, tak se konečně dočkal i sám té české hymny. Tak jaké jsou dojmy? No, skvělý, je až neuvěřitelný, že vlastně jsem to takhle naplánoval v Olomouci, když jsem se koukal na rozpis a vlastně odpadl mi taky boj z těchto závodů, takže jsem si říkal, že zkusím Izabelu přendat do té stříbrný, že vlastně to skoro stejná výška jako ty sedmiletý a je lépe dotovaná. Nechtěl jsem mít dva koně v jedné soutěži a chtěl jsem se zúčastnit co nejvíce soutěží. Takže jsem to hned v pondělí přehlásil na federaci a ten plán byl přesně takovýhle a vyvrcholilo tím nejlepším možným způsobem. Ty jsi startoval poměrně brzo, takže ještě zdaleka nebylo jisté, jestli tě někdo předstihne, ale ten náskok na průběžně druhou příčku byl opravdu enormní, zhruba 12 sekund. Nakonec tedy plus minus kolem jedné sekundy na druhého umístěného. Co podle tebe rozhodlo? Já jsem jediný z trojky na čtyřku, jsem dělal 8 cvalových místo možných 7, ale jinak si myslím, že to bylo absolutně rychlý. Izabela je rychlá na skoku, je obratná, všechny zatáčky mě vyšly perfektně. Takže tam byla jediná ta půl vteřina na tom jednom celovém skoku mezi trojkou a čtyřkou, že by mohl to někdo předjet, ale to už by bylo opravdu enormní riziko. Takže jsi to teďka dobře natrénoval před velkou cenou, doufám, že to bude úplně stejný výsledek. Jde to zatím úplně podle úplně snových představ, takže já doufám, že mi to vydrží ten poslední parkour a tu Grand Prix zvládneme se ctí. Ivano vypadá ve formě, včera skákal výborně, ve čtvrtek taky, takže jenom to nějak solidně zakončit, ale už teď jsem maximálně spokojený s výkony svým koní. No, budeme držet palce a samozřejmě musíme na závěr říct to kouzelné heslo, Kamile, drž se. Já doufám, že tyhle závody jsem spadl jenom jednou na pracovišti zatím, takže jakoby ten pád vybraný mám a v parkouru se bez toho doufám tento víkend obejdu.